Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Simt MHD Simulator. V minulém díle jsme dokončili poslední oficiální linku ve hře. No a dneska se páme na první výlukovou, protože nám začala výluka na alternativní trase linky 3. A by to teda bylo se vším všudy, tak tahle ta výluka zasahuje i do zátahové trasy linky 2. Když se na to podíváme, tak linka 2 jezdila zátahovou trasu nově tady, kde ukazuju právě myší. Jezdí takto, tenhle úsek momentálně teda neobsluhuje. Jezdí po své staré zátahové trase, která byla kdysi. No a linka 3, její alternativní část teda končí u fakultní nemocnice. My si na tuhle dnešní ukázkovou jízdu vezmeme stroj KT8D5RN1, čili ostravské KTčko. Jestli nevím, tak tyhle ty katečka jednosměrné jezdí pouze v Ostravě. Kdysi byly obousměrné, ale přestavili je. Z jakého důvodu tam probíhá výluka? Oficiálně probíhá teda, pokud jsem pochopil, tak na té trati tam hlavně před rychlostní výhybkou oprava kolejí. No a linka 3 tedy nejezdí ve své alternativní trase, právě kterou obsluhuje pravidelně, čili nejezdí na vozovnu, ale jezdí na pouze na Červený vrch, tam je to bez omezení. Ovšem spoje, které jezdili původně na vozovnu, tak ty momentálně končívají u fakultní nemocnice. U této zastávky jsem se na lince 3, když jsme jeli, tak jsem se díval, proč tam je takový triangle. No nyní už to víme, on slouží k tomuhle otáčení. Je to taková specialitka otáčecí. My si vyjedeme tedy z vozovny. Nebudu si ani zapínat navigaci, jelikož u tramvají trasy znám. A proč teda začínáme jako linka 2? Já to ještě trošku zlumím. Jde o to, že v současnosti je i linka 2 vlastně zatahovou linkou 3, protože linka 3 sama zatahovou trasu v tuto chvíli nemá. Dovozovný jinakší spojení není. Takže se řídí výhradně právě tímto. Já bych teda nemusel mít ten panel tady pomocí té klávesy, aby ho mohl mít jen se tady vždycky podívat, ale to nechávám pro účel videa. Momentálně tady ta výhybka je zablokovaná, nelze ji přehazovat. Takže zastávky na kovárně a ale ta zastávka vozovna Střelná hora jsou obsluhovány pouze autobusovou linkou číslo 23. Není ani zavedena právě kvůli tomu žádná náhradní autobusová doprava. Vozovna Střelná hora. No a právě z toho důvodu, že nejezdí se momentálně po těch zastávkách, tak zatahová linka 2 do vozovny jezdí tady přes Hubáčovku, čili po trase linky 1. Čili z té samostatné linky, která to prakticky byla, se stala opět taková jedničko, dvojka. No ale nevadí. My si ji aspoň můžeme ukázat. Jinak jako vždy chci vám poděkovat za veškerou podporu, lajky a komentáře. Moc toho vážím. Tady musíme přehodit výhybku, protože mi jedeme do leva. Já jsem si toho nikdy nevšiml, ale tady do tohohle kopečka
celou dobu byla maximální rychlost 20, takže já jsem se tu možná rozjížděl rychleji, ale jsem vlastně překračoval povolenou rychlost. Je to teda na houby, do tohohle kopečka jede 20, protože je to ještě samo zpomalý, protože tady ten kopec prudší. Kdyby to byl tempomat, tak by to takový problém nebyl, ale to tyhle stroje bohužel nemají. Tak, odsud máme dokonce 30, takže žádná 50, tady je 30. Říkám, že tu je 30, tak můžu přidat. Ono do toho kopečka se ta rychlost prostě udržuje blbě. Sami vidíte, že kolik toho času naraz ubývá, jakože dojíždí mi tady se zpoždění. A to jen proto, že potřebuji dodržovat ty rychlosti. Až teprve odtud je povolená maximální povolená rychlost, což je v tomto úseku 50 teda. Musí ubrat na 30, protože výhybky. Přičemž pokud jsem teda pochopil, tak když takhle je výhybka, co se napojuje v tomhle směru, jak je tady udělané takhle napojení, tak přesto se může 30. Třída kosmonautů. Příští zastávka Hubáčovka. To můžu nechat z toho kopečka rozjet, ono to pojede relativně samo. Nemůžu už lehce přibrzdit, abych udržoval tu rychlost. Proti nám jede teda souprava plzeňských T3. Byla zastávka Cihelna. Na rovnice už musím tu rychlost udržovat ručně. Jinak dneska, jak to vidíte i na datu, dneska je 25. dubna pro mě. Za chvíli odletám do Kanady, ale to není všechno. Dneska jsem se byl i na takovém částečném pohovoru u dopravního podniku, právě na řidiče tramvaje. No, tak teď jenom zbývá, jak to dopadne. Domluvili jsme se na určitých věcech, téměř na všem. Největší problém jsou moje, bohužel opět můj handicap, opět tvoří lehký problém, ale snad to nebude problém takového razu, aby jsem to kvůli tomu nemohl dělat, jako upřímně. Teď jsem zvědavý, jak to dopadne. Koukám za náma, jde souprava ostravských T3. Je hezky, že na mě blikáš, ale co já s tím? Proč na mě blikáš, jako to mám dělat? Já tě neproblikuju. Příští zastávka Novozámecká. Zastávka Novozámecká, přes tuhle zastávku dneska ještě jednou pojedeme, akorát trošku v jiné trase. Vidí, že jede tramvaj, ale nezastaví. Značka mu to jasně říká. Tady nám jede
bratislavská Škodovka. Jo, po téhle části trasy pojedeme my také. Novozámecká. Moc lidí s náma nejede tentokrát, ale to nevadí. Zastávka Hradeckého náměstí. Tady opatrně, tady jsou za těmi stromy ty čočky tak blbě vidět. A takže se tu člověk trošku musí orientovat i podle semaforů, ale je tam stůj, jak jsem předpokládal, takže... Ani jsem nezastavil. Tak, proti nám bude katečko nebo souprava T6. Hradeckého náměstí. Je to KTčko taky. KTčko na lince je na svět střelná hora. No, tady nemá smysl více zrychlovat, tady přes ten kruhový objezd, jak projíždíte, tak tady je maximálně 30 povolená. Taky jsem si předtím na lince 1 nevšiml a proletěl jsem to jak střelený. Tady nám jede souprava T3 a taky na lince 1, počítám, nic jiného tady nejezdí. Zatím. No, nevím, proč jedou takhle rychle za sebou, musím pozdravit. Nevím, proč jedou takhle za sebou. No, pěkně zazvonilo. Křižíkovy sady. Křižíkovy sady. Dva lidi vystoupí, dva nastoupí, takže počet cestujících nám zůstává stejný. Tady nefungují semafory. Teda je to jedna z těch hlavnějších ulic. Náměstí Osvobození. A na hlavní nádraží nám teda zbývají 4 zastávky. Já si přibrzdím, byť zastávka na Městě Osvobození je tady. My na ní nezastavujeme, my zastavujeme až na té za rohem. Ale to neznamená, že nemůžeme respektovat, že semafor musíme i tak respektovat, bohužel. Když si přehodíme výhybku doprava. Pojedeme hned za jinou linkou 2. Stejně tak jako před náma jede. Náměstí Osvobození. Já tady proti směru jede. Tady jedu, ale myslím, tohle je taky ostravské KTčko. No a tady v tunelu, já jsem to tu vždycky rozparádil naplno a když si páte nahoru, ona tu je 40. Příští zastávka Obchodní.
před námi jede další tramvajová souprava, ale nevím, co to je. Na tu dálku opět jenom odhaduju, že to může být KTčko nebo T6-ky. Tady je překvapivé, tady v tomhle SIčku není upravená rychlost, ale tady dojedete k tomuhle druhému a tady už rychlost upravená je, tady je dokonce 30. Ne, 20 dokonce. Další dva lidi vystoupí, zbytek s náma jede dál. Jo, v tomhle úseku je záhadně 20. Karlovo náměstí. Ale je to jen v tomhle kratěnkém úseku potud, než se dostaneme tady k tomuhle tunelu, tady je opět 40. Nevím proč, jaký smysl ta 20 má. Trošku to zbrzdíme. Před námi je taky katečko. Teď jsem viděl klouby, takže jo. Na té šestky dneska mám smůlo. Karlovo náměstí. No tak ono v reálu už běželi taky nepotkal, vzhledem k tomu, že už jsou vyřazeny z provozu. Víc se musím přiznat, dneska jsem ji viděl naživo přímo v garážích dopravního podniku, odstavený vůz 1111. Zastávka, hlavní nádraží, konečná zastávka. Ne, my dojíždíme k hlavnímu nádraží. Dojíždíme tady jako linka 2. Ale z hlavního nádraží budeme odjíždět jako linka 3. Koukám, pojedeme za touhle Škodovkou, protože my budeme mít obratový čas asi hned, že? Tamhle stojí další, takže na dvojce dneska jezdí převážně KTčka, říkáte, jo? Vystoupili. Ale já vím, že se nezavřeli. Já si zajedu na odstavnou kolej, než zapnu linku 3. Takže už potřebuji přehodit první výhybku, prosím pěkně. A jedu na vnitřní kolej. Tři hlavní nádraží fakultní nemocnice. Odjezd máme za 2,5 minuty. Pojede dříve tamhle ta linka 3, co stojí tady ta Škodovka. Aby jsme nejeli hned za sebou. No, ale já si můžu vlastně přejet rovnou, protože mám odjezd za chvilku. Známe 13.20, čili tahle ta zkrácená linka, vidíte, že trvá jenom 8 minut.
moc lidí nečeká, respektive čeká jeden pán. A tady přijíždí souprava plzeňských T3 na lince 3. Což značí, že ta Škodovka fakt za chvilku pojede. Málo že se stalo, že tady stojí více jak jedna souprava v té točně, takže ona asi za chvilku pojede. Já bych ji neměl zase tak moc zdržovat. Problém je, že si pojede za mnou. Tak já se neotočím v tom trojúhelníku, sakryš. To je takové nepříjemné, protože tam se otáčíte vlastně po směru. Jo, že tam vlastně nemáte oblouk, nemáte tam výhybky jinak a musíte tam nacouvat, což... No. My pojedeme, protože nám zbývá pár vteřin. Ona se mezi tím nejspíše rozjede. Zastávka Zvonařka. Že už bude mít výjezd, protože málo už se stalo, že tady stojí více souprav, ale teď očividně je čas. Jinak proč funguje tahle ta zkrácená varianta třetí linky, že končí u fakultní nemocnice? Tahle ta zkrácená varianta je z toho důvodu, aby právě byla zajištěna stálá obslužnost fakultní nemocnice z centra. Takže to je jen vyloženě kvůli tomu. Zvonařka. Vstupuje poměrně dost lidí. My se tady rozjedeme do toho ztraceného kopečka, který vede skrz tohle centrum. Stejně tak se nemůžeme rozjet moc, protože do oblouku nemůžeme vletět zrovna extra rychle. Zastavit z téhle strany do toho kopce, jako horší je to zastavit v opačném směru, no. Příští zastávka Milady Horákové. Co pak nám to tu jede? No jsou to konečně mnou tak dlouho jmenované T6-ky. Tohle je trošku blbost, jako doteď tam svítila zelená pro auta a tramvaj jim svítilo stůj. Což je vtipný, že když tady svítí zelená autům a tramvaj stůj, tak tramvaj musí zastavit. Kdyby tady ty čočky nebyly, tak by se tramvaj řídili normálně semaforem, ale vzhledem k tomu jsou tu čočky, takže řidiči mají smůlu, tramvaj se musí řídit jima, no. Milady Horákové.
zastávka Veletržní. Zastávka Veletržní. Takže opět zastávka v šíleném kopci. Povedlo se zabezit krásně. Tady to můžu nechat s klidným svědomím jenom jet. Nemusím ani přidávat plyn. Novozámecká. Stačí přibržovat, aby to nepřidávalo tak moc. Přiživace se teď může svítit volno, ale my stejně musíme na zastávce zastavit. Ať už protože se to žádají cestující ve voze, nebo protože tady nějací stojí. Novozámecká. Jinak i tady prochází výhybky menší opravou, takže tady je přes tuhle výhybku momentálně maximální povolená rychlost 10, což není moc, speciálně v křižovatce. Příští zastávka Skladová. Zastávka na znamení. Takže je zdravý, můžete zrychlit až ve chvíli, kdy vlastně přijede celá souprava. Tady jede další kátečko na lince 3. Těhle káteček jezdí dneska nějak hodně. Zastávka Skladová. Nikdo nedává znamení, že by chtěl vystoupit. Což značí, že technicky, pokud tu nikdo nestojí, tak můžeme zastávku i projet. A nikdo ale někdo zmáčkl to na poslední chvíli, ale zmáčkl. Skladová. Jeden člověk si na poslední chvíli vzpomněl, že chce vystoupit. To tady bývá ale poměrně časté. Tady nenastupuje ani nevystupuje víc jak jeden člověk. Příští zastávka Fakultní nemocnice. Konečná zastávka. Dnešní konečnou na Fakultní nemocnici. Ale ještě ne konec tohohle videa. Protože si ukážeme obrat, jinak je doporučeno, abyste si novou trasu zpátky z Fakultní nemocnice zadávali až v obratišti, nikoli tady. Protože tady by se na to nemuselo vyplatit. Jelikož byste to nestihli. Musíme zastavit. Tady máme obratiště, kde se máme otočit, takže... Zajedeme za druhou výhybku. Necháme projet tramvaj v protisměru teda.
výstražné, zařadíme na neutral. Přehodíme si na zpáteční výkon a pojáme se do zadní kabiny. Shiftem P přehodíme výhybku. Tady počkám, až projede tramvaj v protisměru. Ani nepozdraví. Jít pomalu couvat. V tomhle pohledu bohužel se nemůžete vyklánět do boku, takže můžete couvat jen takto naslepo. Zabrzdím, hodím na neutral, zaradím dopředu a opět dáme hlavní nádraží a fakultní nemocnice. V tuto chvíli můžete jet, výhybku si přehodíte, kupneme výstražné, no a vlastně to je de facto všechno. Takže jo, to bude pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, jsem rád, že sledujete, že se vám videa stále líbí, že je sledujete, no a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.